A my pro vás máme překvapení. Dnes je totiž premiéra nového Revicolu, Revicolu Max v nové verzi. Několik slov vám o tom řekne doktor Suchánek. Nyní se přeseneme do krásné české Prahy. Račte dál. Dobrý den, zdravím vás z České republiky. Natočil jsem pro vás přednášku o novém produktu, který se jmenuje Revicol Max, a chtěl bych vás k ní pozvat, protože si myslím, že jsme natolik vylepšili její složení, že bude zajímavé, že bude přínosné a dozvíte se spoustu nových informací, jak s novým produktem nakládat, pro kterou cílovou skupinu je doporučený, pro kterou cílovou skupinu je výhodný a proč bychom měli Revicol Max, tak jako Revicol Plus, podporovat, proč bychom o něm měli mluvit a proč bychom jim měli doporučovat našim klientům a zákazníkům. Odkaz na moji online přednášku vidíte v zápětí a budu velmi rád, když se připojíte a budete se mnou sledovat nové produkty v rámci produkce firmy Value a její podskupiny Nutrivy. Budu se na vás těšit. Děkujeme doktoru Suchánkovi. Nyní si shrneme, co pro nás bylo v případě nového Revicolu, Revicolu Max, důležité. Stále ještě to není produkt v novém balení. Především jsme přidali více omega-3 kyselin, EPA a DHA kyselin, abychom posílili jeho účinek na srdce a mozek. Kdybys nám chtěl říct, než budou první otázky, něco o tom. Ano, měli jsme příležitost poznat nový produkt, novou verzi už známého produktu, náš bestseller. A teď je to Revicol Max a bude mít svoji premiéru prodeje v polovině února. Ale už můžeme říct, čím se liší ta nová verze od dřívější verze. A Revicol Max, jak jsem říkal, od poloviny února bude dostupný. Klíčová změna v tom produktu je zvýšení hladiny omega-3 kyselin, protože to je velmi důležité, když vezmeme v úvahu to, jak dneska vypadá naše dieta, náš jídelníček, protože to nám všem chybí omega-3 kyseliny a proto jsme se rozhodli, že ta kapsle bude trošičku větší a v jedné kapsli najdete 250 mg omega-3 kyselin, takže to je 0,5 gramu v jedné kapsli, v jedné taštičce a to je ta klíčová změna. Více najdete v materiálech, které jsme připravili a tam je přednáška doktora Suchánka a tam najdete odkaz na ty materiály dole na webu a tam je odkaz na přednášku doktora Suchánka v různých jazycích, takže máte to už přeložené a můžete prostě si to poslechnout. Na té přednášce připravené pro vás připomenu ještě jednou, od poloviny února bude už ten produkt. A cenu vám ukážeme na obrázku teď, takže zveme vás. Na zdraví.